Říkali tomu mužské sloupy, protože byly taky jako tlustý. Jo. There was a ceiling with squares painted blue with golden stars. Tak jsme tu. Já jsem viděl, jak tam vlastně to původní to bylo celý bílý, že to vlastně příroda vlastně ohledila omšela. Je to omšela. A jak původně bílý.